Dámy a pánové, dostal jsem chuť na ještěrky. Vítejte u hry Jurský svět Evoluce 2. Pokud si dobře pamatujete, když hra vyšla, měli jsme tady sérii z celý kampaně, potom jsem ale už nešel skoro na žádný příběh. Každopádně, nějak jsem se zbudil a říkal jsem si, kež bych tak měl svého vlastního dinosaura, takže se podíváme tady na sandbox a vybereme si mapu v Kanadě. Jako když se podíváš na ten obrázek, tak nádherný hory, jezera, lesy, co víc si přát. Uděláme tady akorát pár změn. Místo kreativu dáme standardní hru, protože chci, aby tam byly peníze, výzkum a takovýhle věci, budovy a uniformy pro náš personál, si všechno a stejně tak i oblečení pro naše hosty necháme, aby bylo ve stylizaci jurského světa. Parku si nastavíme, že chceme peníze. Necháme si střední možnost, protože opravdu chci, aby jsme tak nějak měli pocit, že ten park musíme nějak manažovat. Zároveň kvůli YouTube videu nastavíme, aby to bylo pouze ve dne a s tímhle jdeme do hry. A podívej na to, absolutně nádherný hory, jezero, tahle mapa vypadá fakt skvěle. První věc teda, postavíme samozřejmě základy na naší mapě, kde, jak je vůbec velká naše mapa. A vypadá to, že se táhne naše bílá lajna až tamhle dozadu, OK, potom tamhle, tady jasně voda je naše hranice. A tamhle. Jako tamhle vzadu se mi líbí docela taková ta malinká bublina, takže sem bychom mohli dát budovy, které nepotřebují přístup k hostům a můžou být vlastně úplně na konci parku někde v rohu. Což bude samozřejmě naše hlavní centrum, 50 tisíc, naštěstí máme 9 milionů na kontě, takže by to mělo být OK. Dále centrum pro naše vědátory, což bychom mohli dát hned přímo vedle, no a k tomu budeme ještě muset dát centrum pro expedice, budeme někam muset jezdit lítat pro fosílie, takže to bychom mohli dát třeba sem. Všechno musí být napojený na cestu, což bude na náš arrival, no a to bychom asi mohli dát přímo sem do prostředka, proč ne, tady to bude vypadat skvěle. Jako veškerý věci jako terén tady budeme moc upravit, týhle vody se budeme moc zbavit a kopce budeme moc srovnat, když bude třeba. Teďko to budu muset napojit na cestu. Máme tady zatím jenom standardní cestu, ta má opravdu kapacitu jenom 50 lidí, takže je to velmi smutný. No a jdeme napojit všechny tyhle budovy a poletíme pro první dinosaury. Tady vlastně bychom mohli dát facility path, aby to bylo opravdu, já nevím, jestli to takhle funguje, ale myslím, že by mohlo. Takže jenom pro zaměstnance a co budeme potřebovat, tak je elektřina. Co naše příjezdový centrum? To vypadá, že nepotřebuje žádnou elektřinu, což je super. No a tady, dámy a pánové, můžeme vyslat první helikoptéru. A jako hej, ta grafika v téhle hře vypadá fakt super. Hlavně když se podíváte takhle. Tohle je becka. A co my teda můžeme udělat? Máme tady Ceratosaura, potom Dilophosaura, Strutomiuse na spousta místech a Nasutoceratopse. Naštěstí tady máme ale knihovnu všech dinosaurů. A Ceratosaur, ani nevím jak vypadá, my to máme zamčený. Že by to byl tenhle? Takže bude to stát 80 tisíc a maximálně 3 vědce tam můžeme poslat najednou a budeme potřebovat logistiku minimálně na levelu 5. Jdeme teda najímat. Mně by se asi teďko chtělo najmout tady Susan. A to z důvodu, že ona má maximálně, potom ji můžeme vylevelovat logistiku až na 8. Což je docela dobrý. A když najmeme i Bradleyho, tak můžeme rovnou s nima vyrazit na misi pro dinosaura. Takže logistika 3, pojď ke mně. Za 168 tisíc a dáme ti teda ještě tady Susan a vy dva byste měli zvládnout tuhle misi nádherně. Ta je motivovaná generalist, OK, já nevím, co nám to dá za bonus ta motivace. A naše helikoptéra už letí. Hej, první věci letí pro první dinosaury. To znamená, že my samozřejmě budeme potřebovat nějaký výběh a to bychom hned mohli začít tady kolem našich lidí. Výběh nemusí být zas tak velký, necháme ho ze začátku asi jenom takhle a když tak ho potom zvětšíme podle potřeb. A dáme sem samozřejmě někam elektřinu. Třeba semhle. Já potřebuji, aby tak aspoň velká část plotu byla pod šťávou. Nejsem si jistý totiž, jestli by energie došla tady pro naší rozhlednu. A napojíme to na cestu, aby se tam dostali naši lidi. Trošku tady do kopečka, ale to je OK, tady upravovat nic nebudeme. Dále, co budeme potřebovat, tak je místo, kde ty dinosaury vlastně budeme chovat. Semka si dáme teda hatchery. Výborně, expedice je kompletní, jdem se okamžitě podívat, co tady máme za fosílie a naštěstí jsme tady našli nějaký minerály, který můžeme prodat za 40, 40 a 40 tisíc. Já myslím, že to je nejmenší cena, takže žádná velká kvalita. Každopádně máme tu i fosílie na Ceratosaura a podívej se na to, takovýhle rohatý nosorožec s dvouma nohama, to je úplně boží. Ty nám teda zvedneš šanci na to, že se nám podaří z toho udělat vajíčko na 32% a ty na 51 dohromady. Takže dáme tady pana Greera. Mezitím, než ty to vyzkoumáš, tak já se chci podívat, jestli někde dále nemáme Ceratosaura. Výborně. Budeme sem potřebovat poslat další misi. Ona to zvládne sama? No tak to je výborný. Pošleme ji tam. A já taky samozřejmě chci, aby jsme měli fakt jakoby 100% šanci vždycky uspět s těma vajíčkama. No a naše budova, dámy a pánové, kde můžeme mít vlastní první dinosaury, je hotová.
Samozřejmě, já bych tady mohl udělat teďko oplocení, aby jsme tady vypouštěli, ale co já spíš plánuju, tak jakmile budeme mít hotovýho dinosaura, tak ho potom pomocí helikoptéry přesuneme na místo, kde on by měl být. A nechci to dělat do té doby, než budeme mít pořádný znalosti o něm. A v tom případě, abychom se mohli teďko věnovat lidem, pokud budeme prodávat nějaký základní věci tady. Ak mají možnost utrácet finance. Takže, jak jsme na tom finančně teďko? Minus 23 tisíc za minutu. Tak, to by asi i Jeff Bezos byl brzo zbankrotovaný takhle. Momentálně tady máme teda donaty. Oh, a nebo my to můžeme změnit na drinky. A nebo to můžeme dát na shopping. Hele, to bychom mohli asi dát. A my tady budeme teda prodávat figurky momentálně. Ok, tak prodávej tady figurky. A hele, teď můžeme tady dát různý televize. Selfiečka tady si můžete dát a vystavit nějaký fosílie. Jako ty fosílie bych tady asi chtěl vystavit. To je prostě super, takže to necháme tady. Bude to stát 5000 za minutu, tohle bude OK. A co bychom ještě mohli udělat, tak je vlastně kompletně randomizovat celou budovu. A tohle se mi docela líbí. Jo, takhle necháme tady stromy, nahoře si můžete krásně posedět, prostě venkovní posezení, takhle když sněží, to je prostě pecka. No a potom bychom mohli dát akorát nějaký dekorace tady po okolí, takže máme tady takhle divně udělanou tuhle cestu, takže sem klidně můžeme dát tyhle kytky třeba, proč ne, tak to tady malinko vypadá. A tady bych chtěl nějakou fontánu, pokud tady máme. Boží tady a další posezení. Hele, to bychom mohli možná jako fakt dát sem, takhle to vypadá, že se bude sedět i tady venku. A možná tebe dáme pryč, protože tady tudy se hej bude chodit prostě nějak dovnitř. Takhle, jo, takhle hned to bude takový bohatší na sere pěkičky okolo a bude to vypadat líp. Tak jako tak, hej, časomíra uplynula, takže já myslím, že máme tady nový fosílie a zase máme tady něco, co by se mohli prodat za 40 tisíc a 90, tohle to není špatný. Dáme pánové, budeme mít 100% na našeho Ceratosaura. Takže do tohohle určitě jdeme. A podívej na to, náš park má už jenom 7 milionů, 2 miliony dolarů, tu tam. A nemáme ještě jediný zvíře tady. Každopádně, aby jsme ho udělali, jedna šance nás vyjde tady na jeden pokus 275 tisíc dolarů. Plus budeme potřebovat minimálně 5 vědátorů. Takže se podíváme, určitě máme teda nedostatek na nový lidi a podíváme se na, podívej se na ní, Hana tady může být až na 10, což je úplně nádhera, pojď k nám. No a jdeme se postarat o našeho dinosaura, aby se měl dobře, což znamená, my tady budeme potřebovat poslední budovu, což je response facility a helikoptéry, jeepy, které budou výjíždět a starat se tak nějak o dinosaury, doplňovat jídlo a když utečou, tak je snad i chytat. No a potom tady, aby jsme se vlastně dostali sem a mohli se starat o naše dinosaury, potřebujeme dát i bránu, kudy tam ten jeep bude jezdit, což bychom teda mohli dát asi takhle. A co vlastně určitě bude muset udělat, tak je dát sem i nějakou vodu. A tohle z toho by mohlo stačit a možná by se to tady mohli i malinko dát texturu, kde máme ukážku. Kámen takhle a tohle se mi docela líbí, takže to necháme takhle, to vypadá docela pěkně, takováhle louže, dáme možná, ukáž, tady jako do spod tam je nějaká hlína, takhle to necháme. Každopádně naše vozidla jsou tady připravený na zásah, když budu chtít, tak můžu tyhle auta řídit i třeba i z první osoby a jako ten svět tady, ten výhled vypadá nádherně. No a potom pojedeme sem, kde tady bude náš první megadinosaur. Jako teďko, je to zatím jedno, máme výborně zprávu, extrakce kompletní, takže rychle do našeho kurníku a dámy a pánové, jdeme dělat prvního dinosaura. A pokud se na něj podíváme, tak on bude chtít 31% les, bude potřebovat nějakou kořist, takže bude tam potřebovat kozy, my ho budeme krmit živýma kozama, chudá koza a potřebuje nějaký to malý množství vody, což je fajn. Minimálně jeden, takže on je takový samotář, nebude mu vadit, když tam bude sám, to je super, ale budeme k němu moc přidat i Allosaura, toho ještě nemáme vyzkoumanýho, nikde ho najdem. Hej, tohle to budou kámošky, ke kterým byste opravdu asi nechtěli. No a co bychom mohli udělat teďko, tak je modifikovat. Můžeme si teda vybrat nějakou barvu. Máme tady ten červený, oranžový. Hele, já myslím, že bychom to mohli nechat random. Takže tohle to asi necháme, ale tady u zdraví můžeme vylepšit. Hele, máme tady 4 modifikace. Nevím, jak tohle funguje, kde se bere tohle číslo, jak jsme ho získali, jestli je to tím, že máme 100% genom z tohohle zvířátka nebo ne. Ale můžeme teď přidat 4 body někam a já bych je chtěl asi všechny dát tady do zdraví, protože přece jenom nechci pořád utrácet 300 tisíc za novýho dinosaura, protože oni tady myslím, že jsou v základu nějak hodinu nebo jak dlouho. Tak jo, za 330 tisíc dáme teda na to naše 2 nejlepší vědce, co tady máme a jdeme se podívat, co se nám povedlo. OK. Povedly se nám 2 vajíčka, dámy a pánové, ale vypadá to, že druhý vajíčko má problém. Tady ten má velký apetit, takže bude žrát o 30% více. A hlavně, hele, bude červený a tady ten bude taky červený. Na 550 tisíc vyjde jeden dinosaur. Wow, to je docela drahý.
A my nemáme dost skillů. Takže zpátky na nabídku věců. Tady máme Patrik. Až na osmičku budeme moct vytrénovat, což je super. A cenu výzkumu snižuje o 30%, no tak tohle je taky docela jako dobrý. No a zpátky do kurníku a ej, podívej na to, jako šance 25%, že se nám nepovede, že umře, to je docela veselý, no ale hele, jdeme to zkusit, no, za 1 100 000, prosím, ak se povedou oba dva. A dáme na toho teda našeho novýho vědce a zase Greera. Greer má ale problém, on už tady je docela jakoby vyčerpaný a potřebuje si odpočinout, což máme tady stav center, ale to nemáme vyzkoumaný, takže jdeme do výzkumu, to nás vyjde na 100 000. A je to tady. Dámy a pánové, naši hoši jsou hotoví, takže vezmeme to samozřejmě pomocí vrtulníku a dáme je do našeho výběhu, což je tamhle u naší vody. A jako hej, tohle vypadá, že to bude pěkně velký zvíře. V hlášení už, s radostí vítáme Ceratosaura do parku. A je to pěkný ještěr. To je boží tohle. Dámy a pánové, tady u toho zvířete. Nazdár. Jo, říkej mi táto. Tohle je nádhera. Dámy a pánové, náš novej hošan je u nás. Nech mě bejt hlavně. No a jdeme se teď podívat, jak se mu tady daří. Takže kamaráde, ukáž. To by chybí les. OK, ale komfort je na 70% a momentálně zatím formuje teritorium, takže on se zatím dívá, jak je to tady velký, což by nám to tady i mělo ukázat. 74%, hele, trošku více lesa a jo, nějaký ten žranec mu sem budeme muset dát. A dáme sem teďko feeder a dáme jim sem kozy. Hoj, a oni si tady budou lovit, tohle bude super. A dáme tady feeder takhle hned jakoby před ten... před tu naší galerii, do které já se klidně můžu i přepnout a vidíme vlastně, co uvidí naši hosti tady přímo takhle zevnitř. Oj, to je nádhera tohle z toho zvíře. Každopádně máme tady malinko problém, protože to vypadá, že areál není tak velký, jak on by chtěl a máme tady nedostatek lesa, takže to nevadí, prodloužíme tady akorát malinko. Myslím, že na tuhle stranu, když půjdeme, tak to bude super, protože rovnou tady máme les. No a starou mapu akorát můžeme zbourat. Tak jo, ono se to teprve staví. Aha, já myslím, že to bude instantně postavený. Tak prosím rychle, ať mi tady neuteče. A výborně, je po problému. A dáme tady trošku víc takhle, ukáž, lesu. Přidáme tady i nějakou vodu malinko radši. Myslím, že tý mají taky nedostatek. A hlavně je tady špatný jídlo, oni nechtějí hromadu mrtvýho masa, oni chtějí živý maso, takže tohle dáme sem. A tuhle hromádku můžu zase dát pryč. Kozo, mě je tak líto. Mě je tak líto. No a s tímhle, podívej na to, perfektní 100%, náš dinosaurus tady bude úplně spokojený. Trošku mu teda chybí les, ale to nevadí, místa tady mají dost, což je důležitý. A podívej na to, dámy a pánové. No ono to vypadá, že všichni odcházejí, ale chtěl jsem říct, první lidi přišli do našeho parku a myslím, že další věc, co bychom měli udělat, je zabezpečit trošku více paliva a jdeme se podívat pro, na další dinosaury, co bychom si mohli přivést. Ale já bych chtěl teďko taky bíložravce nějakýho, pojď, tohle se to nás vyjde jenom na 50 000 a na tohle budu muset teďko poslat 3 vědce. OK, pošleme 3 vědce, ale... možná až potom, co si Greer odpočine. Nemáme vlastně postavený ještě centrum, kde si budou odpočívat. V tom případě stav center dáme sem, než to bude hotový, tak i možná nějaký pěkný kytky bychom tady mohli dát okolo. Vypadá to pěkně, počasí se nám teda pěkně zhoršilo a oj, ono na to tady zasněží takhle. A doufám, že to nebude mít velký negativní vliv na naše lidi. Každopádně stav center máme tady hotový, jdeme se podívat na naše vidátory a jdeme tebe poslat na přestávku. Na 2,5 minuty nás vyjde na 75 000. Hlavně chci, aby byl klidnej, protože nechci, aby nám tady rostl tenhle ten metr, který nám bude ukazovat, jako, jak je tady velká šance, že nás někdo bude sabotovat. No a potom nám budou utíkat dinosauři, žrát naše hosty a to není dobrý. Sežraný host si totiž toho moc nekoupí. To si děláš srandu? Vy tady nefungujete kvůli bouřce? Já bych jako pochopil, kdyby helikoptéra nefungovala kvůli bouřce, ale proč auta nefungujou? Podívej na to, jak tady spí v té zimě. I když já se bojím, že on možná nespí. Neříkej mi, že... A my tady nemůžeme poslat rangera teďko? Jako kvůli bouřce, oni sem nejedou, no to si děláš srandu. Co je tohle za simulanty?
Nemáme žádný data o komfortu, no určitě mu je tam zima. Nemůžu jaký tady nějak vylepšit, jako dát topení, jako třeba v Planet Zoo nebo něco takového. Nevypadá to. Pojď, jdeme si sednout tady do auta. Já to nemůžu ani řídit, jako? Je to prostě zakázáno kvůli bouřce? Moment. Tohle se musím, jako v helikoptéru mě to nechá lítat, opravdu. Tak jo, tak letíme helikoptéru, ale to vypadá, že já můžu akorát dát tady teda uspávačku a nebo nějaký stimulant, což možná bychom mohli. A my bychom vlastně mohli jít i takhle do pohledu z první osoby. Ukáž, dáme ti stimulant. Asi tě malinko nakrknem, ale já chci, aby si byl... OK. Není třeba nastřelovat. Ale já chci, aby si byl zdravý, kamaráde. Tak, vypadá to, že už se tady vyjasňuje, no to je super. A naše auta už se rozjeli výborně a jak se podívat, co potřebují naše zvířata. Tak ukáž, podíváme se, jak se tady o ně stará. A chudák zdraví na 88%, ale uzdravuje se, výborný, výborný. A jak to vypadá teda s tím druhým? Zdraví na 80% a uzdravuje se. Tak jo, tohle to bylo těsný. Každopádně tohle, já se toho chci fakt vybarovat. Jako dinosauři jsou docela drahá záležitost, co budu potřebovat, tak je léčit je. A na to nám pomůže medical facility. To ale budeme teda muset vyzkoumat, což naštěstí můžem. Dáme tebe, ty nám dáš o 30% levnější výzkum, což bude super a budeme potřebovat někoho, kdo má logistiku aspoň na jedný, což by si mohl dát třeba ty. Pojď nás to na 70 tisíc. A výzkum je hotovej a mohli bychom ho dát hned semhle přímo takhle vedle. Nádhera. Díky tomu se nám otevřelo tohle auto, okamžitě sedám do něj a dámy a pánové, jdeme se starat o naše zvířata. Nahoře teda máme nějaký scanner a nebo pojď, jdeme rovnou léčit. Dáme si teda zase Erko a dáme ti takhle jeden hit a podívej na to jejich zdraví. Krásně dostali boost, jde to pěkně nahoru, což je super. Dáme tady tobě, pojď ty můj genetický tvore. A jejich zdraví se dostává výborně na max. Tak jako tak, teďko zpátky tady k těm blbounům, protože když je bouřka, tak oni nejedou autem a to je hrozný. Na to bychom měli asi tuto budovu malinko vylepšit. A máme teda upgradey, ukáž skiny nějaký. Máme, o, jurský svět, jasný, ranger team a tady ranger team. Můžeme změnit takhle a on to změní v oba jeepy, to je jedno, chtěl jsem nechat jeden takovej a druhý makovej. Ale máme tady slot teda a můžeme dát Storm Defense. Ale to vypadá, že to teda jenom bude chránit budovu, aby nebrala žádný damage. Další tým nepotřebuju. Takže tady z toho asi teďko zkoumat nic nebudu, už zase máme nějakou bouřku nebo něco. Aj, tohle je mizerný, nemáme energii, jdeme okamžitě dokoupit. Za 77 tisíc, z 9 milionů máme už jenom 3 a musíme získat další zvířata, dámy a pánové. Takže okamžitě jdeme se podívat na mapu světa a musíme najít nějaký fosílie, který taky prodáme. A jelikož si myslím, že opravdu masožravci budou lákat více lidí, tak počkáme teďko s tímhle a jdeme asi na tohodle Hererasaur. Jdeme zkusit Hererasaura. Takže pošleme zase lapy do Agrýra, vypadá to, že tohle to bude stačit na 190 tisíc. A doufám, že někde budeme mít parasaur, pola něco, nějaký trodon tamhle. A jako tohle je docela zrada, my tady nikdy nemáme dalšího hererasaura na mapě. Tak snad na něj najdeme úplně všechno, co budeme potřebovat. Leďte, hoši. Vypadá to, že zdraví našich dinosaurů ale opravdu kolísá. Je teď na 70% jenom a 45? Musíme vlastně semhle aj a nastavit naše MVUčko a rychle je běž nějak naskenovat. Oh, pěkně po něm pálí, jako kamaráde, já potřebuji, aby dostávali nějaký boost, jako podívej na něj, na chudáka zraněnýho, takový neškodnej, taková hromádka masa neškodná a on taky hladový, no já se mu nedivím, že hladový, protože no on je celý jakoby nehybnej tady. Oh, opravdu, já jsem až teďko si uvědomil, že já vlastně ho tady musím transportovat, my ho můžeme označit a jasně, my ho musíme uspat napřed, takže kamaráde, pojď, dáme ti úkol, aby si šel a uspal tohohle dinosaura a vlastně uspal i tohohle druhýho. Mohli by se to udělat my, ale radši to uděláme takhle. Strefil zo. 50% zdraví a klesa, oh, výborně. A můžeme teď vzít transport a přesuneme zraněného dinosaura semhle. Nádhera. Bude to minutu 50 vteřin trvat, ale měli bychom ho vyléčit. A to vypadá, že ty nemáš palivo? Takže pok za 30 tisíc doplníme, ať máte plný, čeho dost to potřebujete. A uvidíme, co se s ním děje.
Nádhera. Já vím, že on má hodně málo zdraví, 49%, ale tohle z toho bude v pohodě. Na 10 minut je ještě uspalej. Tohle bude trvat minutu a půl a můžeme ho potom dát zpátky. Každopádně, my bychom se tady měli mít naše nový fosílie. Máme tady něco na prodej? Nemáme, ale hej, podívej na toho Herasaura, ten vypadá pěkně. Plus 32, plus 45, máme pěkný věci. A můžeme se teda dostat až na 82%, takže pojď, dáme tady specialistu. A mezi tím naše hodnocení parku i je nula. To si děláš srandu, jakože nula, nula, no protože nemáme tady živý dinosaury, na který by se lidi chodili koukat. Je to jurský svět bez dinosaurů. Tak prosím, pospěšte si tady. My potřebujeme nějaký to vylepšení, aby to tady jako rychle odsejpalo. Což ukáž. Tohle nás teda vyjde na 200 tisíc, všichni zaměstnanci ale jsou busy teďko, OK, takže budou muset počkat. A náš první dinosaur, dáme pánové, je vyléčený. Jo, kamaráde, pojď. Já doufám, že oni ho automaticky vrátí. Jo, já musím ručně, OK, tak jo, dáme ho, pojď, semhle k vodě rovnou. Do studený vody ho pošlem, potom co byl podchlazený. A zdravý dinosaur letí domů a nemocnej se letí léčit. Každopádně s tímhle jdeme do kurníku a jdeme udělat nový dinosaura, kterýmu asi budeme muset udělat i nový výběh. Já si myslím, že tady ty by se mezi sebou urvali. Tak jako tak, on bude potřebovat minimálně 3, aby byli ve výběhu. OK, to není problém. A bude potřebovat zase, aby tam bylo trošku lesa a spousta otevřeného místa. Bude zase ke žrádu, bude potřebovat živý kozy, OK, není problém. A můžeme být i ve fialový, žlutý, modrý, ještě zelenější zelená. No super, dáme ale zase random, mně se tak nějak líbí nechat tomu tu náhodnost takhle. A můžeme si tady zmenšit šanci, aby neměl tak velký apetit. A určitě, co bych chtěl, tak je dlouhý život, aby měli. Ale ten apetit, pojď. Takhle přidáme spíš 50% šanci, že bude dlouho žít. Já myslím, že tohle bude super. Momentálně víc už s tím neudělám tady s těma modifikacema. Takže to uložíme a za 182 tisíc jdeme to zkusit. No a uděláme hned výběh tady vedle. Určitě se teda dáme bránu k tomu, kterou bychom mohli dát semka hned. To bude v pohodě. Takže náš tým to taky bude mít kousek. A rovnou se tady postaráme o všechno, co potřebujou, jako je třeba živý kozy, jim tam tady dáme a tady můžou běhat a dáme sem i nějakou tu vodu. Zároveň víme, že lesa budou potřebovat jenom 35% a většinu volnou, což les vyčistíme tady vepředu a necháme to tady takhle vzadu, kde když bude chtít dinosaurus si zalíst a mít soukromčo v lese, tak ať jde. A semhle dopředu bychom mohli dát zase pro naše hosty a dáme jim výhled sem. Určitě jim sem dáme i tuhle věc a nastavíme tady, že teda chceme ranger team, zdravotníky a i tače naše dáme taky sem. Každopádně, jak to tady vypadá, máme teda kolik vajec, všechny to vypadá, že jsou, nejsou všichni stejné barvy. Tady na obrázku jo, ale tady dole podívej. Zelená, nějaká písková nebo co. Méně zelená a taky méně zelená. Určitě tyhle ty dvě vajíčka chci, ty vypadají super. Bude, je silnej a bude dlouho žít. Tady ten bude dlouho žít, to je super. A tady to je srabik. To určitě nebude žádná alfa, ale to nám vůbec nevadí. A tady ten má velký apetit. Jako, co bychom mohli udělat možná, tak uděláme všechny 4 vajca. Neuděláme všechny 4 vajca, protože to jsou všechny naše poslední peníze. A já si potřebuji nějaký nechat, kdyby jsme potřebovali dělat nějaký úpravy. Necháme to takhle. 950 tisíc. A dámy a pánové, je tady. Náš nový dinosaur se pěkně usmívá. Je šťastný. Na něm je fakt vidět, že se směje. To je boží. Kamaráde, ale uklidni se, takhle se na tebe nepodívám v klidu. Stůj chvíli, normálně. Pěkný zbarvení má. A další je tady na cestě. A jakou ty máš teda barvu? Taková tmavě zelená a tamhle ten vypadá, že má stejný zbarvení. Tak jo, jdem se podívat ještě na toho posledního. A tady máme posledního, který má teda tuhle pískovou barvu. Vypadáš taky pěkně, co ti budu povídat. Nazdár. A chci se podívat teďko, jak se jim tady líbí. Takže to vezmeme podle toho prvního. Ale komfort na 100%, tohle to vypadá super. O, mají to tady perfektní, hele, ještě to neprozkoumal ani celý. Ale nemá problémy zase s kámošema tady, jsou tady minimálně 3, což je super. A potřebuje nějaký ten les, toho tady je dost otevřeného místa taky. Má tady i co žrát a je tady dost vody pro ně. Takže dáme pánové, tohle je super. Spokojený tady. Koza vzadu běhá, mě je tak líto,
Akorát nám i přivezli nějaký další fosílie, takže rychle jdeme to prodat, ale vypadá to, že náš účet jde nahoru z 16 000, už máme 37, jdeme prodat tohle a finančně jsme OK, park funguje, jsme v zisku, máme více dinosaurů. Kam běží? Juj, jak s ním mrsknul, to si děláš srandu? A ty jdeš teďko žrát teda, no jo. Dej si. Oh, a další koza. Tak co? Jako, tohle je teda třetí koza, poslední, ukážeš nám, jak lovíš kozy? Asi neukáže, ale hlavně začíná zase sněžit. Tak jako tak, pokud se vám tohle líbilo, nezapomeňte na like. Pokud vyšla už další epizoda, tak vpravo nahoře najdete na ní odkaz. No a u další epizody zase čus.